Miloš Hubáček, ofenzíva v Pacifiku. Část 20. Přípravy japonské ofenzivy nezůstaly k Arturově zpravodajské službě utajeny. Informace přinášely domorodci, letecký průzkum, výslechy válečných zajatců, vyhodnocování ukořistěných dokumentů, získávaly je i motorové torpédové čluny hlídkující podél pobřeží, i průzkumné oddíly vysílené na východ od řeky Drényumor. Drinimu, Již ke konci května si byl velitel 6. armády, generál Poručík Krieg že útok na sebe nenechá dlouho čekat, proto včas učinil všechna potřebná opatření. Z Nového Zélandu byla k Aitape přesunuta čerstvá 43. pěší divize a z východní Nové Gvineje přišly dva pěší pluky. Spojenci schromáždili v oblasti Aitape téměř tři celé divize, kterým byl dán statut armádního sboru a na březích řeky Driniumor byla vybudována silná obraná postavení. Velitel nově zřízeného 11. sboru, generál major Charles Hall, převzal u Aitape velení 28. června. Na základě získaných informací rozvědka odhadovala, že k útoku dojde mezi 5. až 10. červencem a bude probíhat ve dvou fázích. Jednak pokus o proražení obrané linie na Moru a poté generální útok na Aitape. Těsně před půlnocí z 10. na 11. července začala japonská lehká děla ostřelovat spojenecká postavení podél řeky a o 10 minut později Japonci s pokřikem vyrazili k prvnímu sebevražednému výpadu u ústí Driniumoru. moru. Spojenečí kulometříci kosili vlnu za vlnou, ale další stovky útočníků se vrhali vpřed. Pouho pouhou masovostí svého náporu, vedeného bez zřetele na obrovské ztráty, se Japoncům během noci podařilo v úseku asi 1200 metrů spojeneckou obranou linii prolomit protože útoky probíhaly téměř přesně tak, jak na základě podrobných rozborů všech informací Spojenecká spravodajská služba předvídala a obrana byla připravena v několika pásmech, nebylo Japoncům dovoleno počátečního úspěchu využít. Jejich ofenzíva brzy ztrácela na důrazu a uvázla. Značnou měrou k tomu přispělo spojenecké dělostřelectvo. Jehož baterie umístěné v klíčových pozicích přesnou palbou ostřelovali japonská schromaždiště a rozrušovali nepřítelovi akce v samém počátku, zatímco stíhací a bombardovací letouny neustále útočily na jeho postavení. Když Japonci frontálním útokem do hloubky spojenecké obrany nepronikli a nepodařilo se jim rozvrátit její systém a odolnost, pokusili se na pravém boku o obchvat manévrem prováděným asi 10 kilometrů ve vnitrozemí, podél úpatí toričili ho pohoří. Po celý měsíc trvalo bleklé zápolení. Adači se přes těžké ztráty znova a znova snažil převzít iniciativu, přičemž vrhl do boje dvě divize. Dne 31. července spojenci přešli ze dvou směrů do protiútoku a začali zbytky japonských vojsk obklíčovat. Hrozba obklíčení Provázená katastrofálním nedostatkem munice a materiálu všeho druhu, přinutila 9. srpna Adačího na celé frontě k ústupu. V tu dobu ji ztratil polovinu ze svých 20 tisíc mužů a rozptýlné zbytky 18. armády, pronásledované americkými vyčišťovacími oddíly, hledali záchranu v horách a džungli, kde se potom za zoufalých podmínek izolované a bezmocné skupinky nepřátelských vojáků skrývali až do konce války. Vylodění v Humboldtově zátoce, obsazení Holandie, Aitape i Tana, Tanahamerské zátoky znamenalo podstatnou změnu tempa spojeneckého postupu po severním pobřeží Nové Guineje. Generál MacArthur byl rozhodnout, rozhodnut dosáhnout Filipín před začátkem prosince 1944 a po každém novém úspěchu urychloval zahájení dalších operací. V případě čtyř následujících útoků, směřujících proti Vagde, Biaku, Noemfuru a San Saporu, ještě dřív, než předchozí operace zcela skončila, byla v chodu další a v necelých třech měsících se jihozápadně tichomorské síly posunuly o 900 km na západ od Holandie až k západní výspěnové Guineje k poloostrovu Fogelkop. Ještě před vyloděním v Humboldtově zátoce velitel spojeneckého letectva v jeho západním Tichomoří generál major George Kenney a jeho zástupce brigádní generál Inis Whitehead doporučovali, aby operace byla rozšířena o útok na Bagde, který ležel 200 km západně od Holandie a Sarmy 30 km západně od Bagde čímž by byla získána další letiště na severovinejském pobřeží. MacArthur, ač nerad, musel tedy návrh zamítnout, nebo v jeho globálnějším posuzováním věcí hrály roli i jiné aspekty, například počet dopravních a transportních lodí, jež měl v tu dobu k dispozici, počet vojsk a podobně. Vrátil se však k němu při nejbližší příležitosti. Va kde je jméno Korálového ostrova, ležícího několik kilometrů od břehu Nové Gvineje, naproti pobřežní vesničky Toem. Mezi Vagde a pobřežím se nachází malý ostrůvek Soemanai a asi o 30 km dál na západ na poloostrově Sarmi je vesnice téhož jména. Na, polo, na ostrově Vagde Japonci vybudovali vzletovou dráhu s velmi kvalitním povrchem, začali stavět další v Mafinské zátoce, zhruba mezi Bagde a Sarmy, třetí letiště pojmenované Savar již dokončili a uvedli do provozu asi tři kilometry západně od Mafinské zátoky. V Sarmi umístili velitelství 36. pěší divize generál poručíka <kly> Již 22. dubna, <kly> spokojen s průběhem vylodění v Aitape a Humboldtově zátoce, se MacArthur radil s velitelem 6. armády Kriegerem, velitelem invazních vojsk Eichelbergerem a velitelem výsadkových námořních sil kontradmirálem Barbejem o využití posil, které měly během 48 hodin dorazit do Humboldtovy zátoky k útoku na Vagde. Barbej souhlasil, Krieger byl nerozhodný a Eichelberger byl proti. <těk> Připouštěl, že zatím jde sice vše v oblasti Holandie dobře, ale vojska jsou dosud na pobřeží a před sebou mají obsazení letišť u jezera Sentány, kde se mohou setkat se silnou japonskou obranou. Proto se nechtěl zbavovat možnosti v případě potřeby užít připlouvající posily. MacArthur vzal Eichelbergerovo stanovisko v úvahu, ale už 27. dubna po obsazení letišť vydal operační směrnici, Stanovující datum útoku na Vagde na 15. května. K jeho rozhodnutí přispělo i nepříjemné zjištění, že letiště u jezera Sentany nejsou vhodná pro těžké bombardovací letouny, přičemž právě potřeba získat předsunuté základny, ze kterých by čtyřmotorové velké bombardéry mohly útočit na Palauské ostrovy a západní Novou Guineu byla hlavním důvodem k obsazení Holandie. Nyní se tedy ukázalo, že situace je stejná jako předtím. Těžké bombardéry mohly zlétat pouze z nadzabu, vzdáleného od Holandie 700 kilometrů. MacArthur chtěl co nejrychleji dosáhnout strategicky důležitého ostrova Biak v ústí Gilvinkovy zátoky a nemá je k dispozici letadlové lodi, Tichomorské lodstvo mu je znovu poskytnout nemohlo. Sousedilo všechny síly pro připravovanou ofenzivu Marianách. Potřeboval obsadit Vagde a Sarmy a tak si zajistil letiště k podpoře útoku na Biak. Po posledních úpravách plánů generál určil útok na Vagde na 17. květen a útok na Biak na 27. květen. Japonci měli v prostoru Vagde Sarmy kromě tří letišť chráněných protiletadlovými bateriemi, bateriemi i sklady zásob a válečného materiálu. A velitel oblasti, generál poručík Tagami, disponoval asi 11 tisíci muži, z nichž hruba polovinu tvořili dobře vycvičené bojové jednotky. Spojenecké velení proto rozhodlo užít jen k útoku na Vagdre celou 163. Třetí plukovní bojovou skupinu 41. pěší divize, Krátce předtím staženou z Itape. V 6 hodin ráno 17. května, ještě za tmy, zahájily dvě skupiny křižníků a torpedoborců ostřelování novoguinejského pobřeží mezi vesnicí Toem a Mafinskou zátokou. V 6 hodin 55 minut, 15 minut po východu slunce, přirazela ke břehu výsadková plavidla s jednotkami 163. Bojo, plukovní bojové skupiny doprovázená čluny vyzbrojenými raketomety. Na obloze se neobjevilo ani jedno japonské letadlo a z pobřeží se ozvalo jen několik výstřelů z ručních zbraní. I když Japonci předpokládali, že spojenci zaútočí, k vylodění došlo tak brzy po napadení Holandie a Aitape, že je zastihlo nepřipravené. Díky tomu proběhlo bez potíží a zakrátko byl obsazen široký pruh předmostí, Teď byl na řadě ostrov Vagde. Už 11 hodin dopoledne přistáli první oddíly u ostrůvku Insoen Manai, vzdáleného pár set metrů od Vagde. Ten nebyl Japonci obsazen vůbec a američané na něm rychle rozmístili baterie dělostřelstva, které spolu s lodními děly a děly pálícími z čerstvě obsazeného předmostí u Toemu, ostřelovali nepřátelská postavení na Vagde po celý zbytek dne a po celou noc. K na Vagde byla vybrána 500 metrů dlouhá pláž korálového písku a v 9 hodin ráno 18. května k ní v šesti vlnách směřoval první prapor 163. plukovní bojové skupiny. Ale tady vše neprobíhalo tak snadno jako předchozího dne, na protějším novogvinejském pobřeží. Už připlouvající výsadková plavidla vítala těžká kulometná a minometná palba, dopadající miny zvedaly gejzíry vody, hladinu byčovaly dlouhé dávky střel z desítek hlavních těžkých kulometů, rozmístěných v dobře chráněných hnízdech na pobřeží. <kly> Japonci použili i celé kulometné věže, vymontované z poškozených letounů tuto chvíli prokázali invazním jednotkám velkou pomoc silně vyzbrojené výsadkové čluny opatřené raketomety a velkorážními kulomety. Připojil se i stíhač ponorek vyzbrojený 76 mm a 20 mm děly. Zatímco plavidla palebné podpory ostřelovala nepřátelská postavení ze všech zbraní, které nesla, výsadkové čluny první vlny přirážely k pobřeží. Kritický okamžik byl sice překonán, údené oddíly pronikly na břeh, ale obránci v řadě pevnůstek a okopů kladli dál fanatický odpor. Bylo třeba dvou a půl dne, než byl ostrov obsazen a poslední bránící se Japonec zlikvidován. 759 padlo, jenom čtyři byli zajati a mnoho dalších zůstalo v zasypaných okopech a rozšílených pevnůstkách. Američané měli 40 padlých. Jich v poledne 21. května ženisté uvedli do provozu ostrovní letiště. Hlavní vzletovou dráhu v obou směrech prodloužili až k pobřeží, aby byla použitelná pro těžké bombardéry a zbytek malého ostrova pokryli parkovací a pojížděcí dráhy. Týden poté odtud útočili první liberátory na filipínský ostrov Mindanao, a po několik následujících měsíců VAGDE představoval hlavní leteckou základnu podporující spojeneckou ofenzívu v jeho západním Tichomoří. Až v prosinci, když byla získána nová letiště, se VAGDE stal týlovou základnou a jeho význam poklesl. Boje na novogvinejském pobřeží v prostoru od vesnice Toem dál na západ přes mafinskou zátoku Ksarmy, které zahájila čerstvě vyroděná 158. plukovní bojová skupina, se staly vleklou a vyčerpávající záležitostí. Desetitisícová japonská posádka, využívající hornatého zalezněho terénu nad mafinskou zátokou, se houžem tě bránila. Tři měsíce Američanům trvalo, než obsadili vzletové dráhy Mafin a Savar, a přiblížili se k poloostrovu Sarmy. Za tu dobu měli na 400 mrtvých a 1500 raněných a usmrtili kolem 4000 nepřátelských vojáků. Zbytek Japonců se stáhl k Sarmy rozhodnut bránit se do posledního muže. Protože hlavních cílů výsadku v této části Nové Gvineje bylo dosaženo a pozice zabezpečeny, Spojenecké velení nehodlalo zvyšovat ztráty dobýváním izolovaného poloostrova. Živořící japonská posádka tam zůstala uzavřena až do konce války. K ústí rozlehlé Gilvinkovy zátoky, vklíněné mezi Foglkopský poloostrov a vlastně Novou Gvineu, leží Šoutenovi ostrovy, z nichž největší je 70 km dlouhý a 32 km široký biak. Pokrývají jej nízké hřebeny a pahorky porostlé hustou vegetací, jeho břehy většinou lemují korálové bariéry. Na jihovýchodním pobřeží ostrova se nachází městečko Bosnik, administrativní centrum ostrovu. Západně od Bosniku vybudovali Japonci na jižním pobřeží tři samostatné vzletové dráhy Mokmer, Borokoe a Sorido. Šlo o jednu ze dvou posledních skupin nepřátelských letišť, rozmístěných mezi Holandií a ostrovem Halmahera v Moluckém souostroví, ležícím severozápadně od Fogelkopského poloostrova. Proto biacká letiště představovala pro spojenecké strategii velmi důležitý cíl. Mezi útokem na Vagde a vyloděním na Bijaku mělo být podle Mek Arturova rozhodnutí pouze 10 dnů. A tak přípravy probíhaly v rychlém tempu. Nicméně v tu dobu již Mek Arturově štábu věděli, s jakými potíži se na Taravě potýkala námořní pěchota, která i s pomocí obojživelních traktorů namáhavě překonávala příbřežní korálové útesy a současně měli vlastní zkušenost z nedávného vylodění v Tanahmerachské zátoce, napovídající, co se může přihodit, když není dostatečně proskoumán terén v blízkosti vyložovacích pláží. Proto pro vylodění na bylo zvoleno nejistější, i když zdaleka ne nejbezpečnější řešení. Výsadek bude proveden v prostoru Bosniku, kam připlouvala japonská plavidla, takže musel existovat uspokojivý přístup z moře, a za plážemi s určitostí nebyly bažiny. Ovšem, na druhé straně byl Bosnik jako důležitá japonská zásobovací základna dobře chráněn protiletadlovým dělostřelectvem a bylo nutné počítat i s dalšími ochobranými zařízeními. To vše američané brali v úvahu. Podcenili však sílu nepřátelské posádky na Biaku. Domnívali se, že tam není víc než 2000 vojáků. Ve skutečnosti posádku tvořilo téměř 10 000 mužů, tedy v podstatě tolik, kolik mělo být útočníků. 40 Japonsků mělo vynikající bojový výcvik a jádro obránců tvořil z bojů v Číně ostřílený 222. pěší pluk plukovníka Naoyum, Naoyukiho Kuzumeho. Kuzume velel celé obraně ostrova, a podle mu i 1500 mužů jednotek námořnictva kontraadmirála Sadatošiho Sendy. Měl i lehké tanky a protiladlové a polní dělostřelstvo. K útoku na Bosnik byla vybrána 41. pěší divize generálmajora Horáce Falera, kromě 163. plukovní bojové skupiny. Námořní část operace zajišťoval kontraadmirál William Flechele Fechtler zástupce kontraalminála Barbeje. Protože spojenečtí plánovači předpokládali, že zejména biatská letiště budou obklopena protiletadlovými zbraněmi, kterých by bylo možno užít i proti postupujícím výsadkovým jednotkám, dostali bombardéry 30. 13. letecké armády operující z admiralitních ostrovů a 5. letecké armády vzlétající z nadzabu za úkol provést na bak sérii těžkých náletů. Dne 17. května přilétlo 99 čtyřmotorových liberátorů a nálety pokračovaly až do dne D. Stíhací podporu vylodění měly zajišťovat stíhačky z čerstvě získaného letiště na ostrově Vagde. V 6 hodin 29 minut ráno 27. května zahájili tři lehké křižníky. A skupina torpédoborců ostřelování nepřátelských postavení v blízkosti tří japonských letišť a vyloděvacích pláží. Těsně předtím svrhlo Pumi 37 liberátorů. Zatím se 500 metrů od pobřeží připravilo 63 obojživelných traktorů a 25 obojživelných vozidel DUKW s prvními čtyřmi vlnami útočníků. Hlavní síly výsadku měly následovat na palubách 15 pěchotních výsadkových člunů, za nimi tankové čluny s dělosilectvem, těžkou ženizní technikou a tanky. V 7 hodin 19 minut první vlna obojživených traktorů dorazila k pobřeží a v rychlém sledu za ní další. Viditelnost byla špatná. Nad pobřežím a příběři, příbřežními vodami se válela mračna prachu a kouře. Že něco není v pořádku, si velitel výsadku uvědomil v okamžiku, kdy jednak neviděl do moře vybíhající mola, v jejich těsné blízkosti měla výsadková vozidla přistávat, a jednak, když zjistil, že v místech, kam připlouvají, se pobřeží strmě zvedá a pokračuje do nitrozemí rozbředlými bažinami. Kdyby Japonci v tuto chvíli tvrdě udeřili, mohlo dojít ke katastrofě. Pomalu plující výsadková vozidla prvních čtyř vln se totiž dostala do silného mořského proudu, omývajícího jižní pobřeží Biaku, o kterém nikdo neměl ani tušení, a ten je zanesl o více než 2,5 km od určené vyloďovací pláže. Blesku rychle byla učiněna opatření k nápravě a další vlny již přistávaly na správném místě. Stejně však americký výsadek zachránilo od pohromy jenom to, že plukovník Kuzume očekává je vylodění v blízkosti vojensky nejvýznamnějšího cíle, to je sletiště. soustředil svoje obrané prostředky právě tam. Po překonání počátečního kritického momentu už operace probíhala podle plánu a do páté hodiny odpolední bylo na břehu 12 000 vojáků, 12 tanků, 28 děl, 500 vozidel a 2400 tun zásob. Těm, kdo ze slabého odporu kladeného japonskou posádkou samotnému vylodění činili optimistické prognózy pro další vývoj situace na ostrově, se mělo dostat rychlého vystřízlivění. Brzy bylo nutné svádět těžké boje, neboť jak pravil ve svém hlášení generál Poručík Eichelberger. Japonská obrana na byla založena na skvělém uvědomění si výhod skýtaných terénem a jejich využití. 162. pluk 41. divize v dopoledních hodinách ne D vyrazil na západ k letišti Mokmer nejbližšímu invazním plážím. Zatím 186. pluk napravil chybu způsobenou vyloděním na nesprávném místě a kolem poledne se přesunul na původně určené výchozí pozice. Postup 162. pluku zpočátku probíhal úspěšně. Vážné těžkosti nastaly až následujícího dne, 28. května. V 9.30 ráno byl pluk na úzkém pobřežním pruhu zaskočen těžkou nepřátelskou kulometnou a minimotnou palbou, vedenou z postavení skrytých husté vegetaci, korálových dutinách, a rozmístněných na převisech útesů. <těk> po několikahodinovém urputném boji a po značných ztrátách byl pluk v odpoledních hodinách přinucen k ústupu. Během noci Japonci přerušili jeho zásobovací linie a ráno 29. přešli do protiútoku. Brzy bylo zřejmé, že letiště nelze dosáhnout, dokud nebudou hlavní japonské opěrné body zneškodněny. Přitom polní dělecilictvo ani děla bojových plavidel hlídkujících u pobřeží nemohla zasáhnout bez nebezpečí, že ohrozí vlastní vojáky. Když se 162. pluk dostal do sevření ze tří stran a byl decimován neustávající nepřátelskou palbou, bylo rozhodnuto stáhnout jej jedinou cestou, která zbývala po Odpoledne 29. května byla k tomuto účelu užita všechna obožilná vozidla spolu s výsadkovými čluny a pod ochranou dělostřelecké palebné přehrady a s podporou letectva evakuace skončila ve večerních hodinách, kdy byl pluk přemístěn do výhodnějšího postavení 500 metrů východněji. Po tomto neúspěchu bylo nutné revidovat operační plány. Velitel invazních vojsk generál major Faller se rozhodl přenést trasu hlavního postupu do vnitrozemí, v každém případě však potřeboval posily. Byly to šesté armády, žádosti vyhověl a během dvou dnů odeslal z Vagde dva prapory 163. plukovní bojové skupiny. V koordinaci se 186. plukem byl postup na západ obnoven 1. června. Až 7. června se podařilo dosáhnout Mokmeru, a trvalo ještě týden, než byla aktivita obránců paralizována natolik, že bylo možné začít letiště opravovat a připravovat k zahájení provozu. <kledaný> <kledaný> více než rok japonské válečné námořnictvo v jihozápadním Tichomoří vážně nezasáhlo. Ale teď začali na velitelství sedmého loďstva viceadmirála Kinkejda přicházet z nepokojivé zprávy hovořící o zvýšené aktivitě v blízkosti japonských námořních základen Davao na ostrově Mindanao, Halmahera v Moludských ostrovech a Tajvitavi v, souostroví Sulu, kam se z Palauských ostrovů přesunula část spojeného lodstva. Po ztrátě Holandie, když bylo zřejmé, že příští úder musí dopadnout na Biak, generální štáb japonských pozemních vojsk rozhodl ponechat jej osudu. Generální štáb námořnictva byl však jiného názoru. A když k vylodění na skutečně došlo, spojené lodstvo neprodleně vypracovalo pod krycím názvem, názvem KON plán pomoci Kuzumého posádce a likvidace nepřátelského výsadku. V první fázi se velitel spojeného lodstva admirál Toyoda snažil sousedit k podpoře zamýšlené operace dostatečné letecké síly. 23. flotila námořního letectva kontraadmirála Joshioki Itoa v Sorongu na západě Vogelpolského poloostrova, která měla koncem května pouhých 18 bojeschopných letounů, byla posílena 50 stíhačkami přesunutými z Japonska, 20 stíhačkami a 20 bombardéry z Marián a nakonec přilétlo ještě 20 bombardérů, 48 stíhaček a 8 průzkumných letounů z Karolín. V rámci operace KON měly bojové lodi, a to lehký křižník Kinu a torpedoborce Šikinami, Uranami a Šigure, převést z Mindana na Biak 2500 vojáků druhé obojživelné brigády. Japonci měli v tu dobu v jihozápadním Tichomoří pouze jednu velkou dopravní loď. Proto musela přepravu vojsk zajišťovat bojová plavidla. Velitelem uskupení byl jmenován kontradmirál Naomasa Sakonju a k ochraně transportu dostal bitevní loď Fuzo, těžké křižníky Aoba, Miyoko a Haguro a pět torpedoborců. Posily měly být na Biaku vysazeny 3. června. Jako první udržela 2. června 23. letecká flotila. 54 letouny napadly v odpoledních hodinách spojenecké lodi u Bosniku a třeba říci, že si Japonci vybrali k náletu ať už na základě přesných informací nebo náhodou příznivou dobu. Neboť toho dne připlul k Biaku konvoj Osmi velkých tankových výsadkových lodí z Holandie. Protože špatné počasí zabránilo americkým stíhačkám z letiště Vagde a Holandia zvlétnout, musela útok odrazit plavidla sama, podporována jen pobřežními bateriemi. Trvalo hodinu a pět minut. A je téměř neuvěřitelné, že se Japoncům za celou tu dobu podařilo jen lehce poškodit jedno výsadkové plavidlo a přitom ztratili 12 letounů. Svaz kontradmirála Sakonžua vyplul k biaku krátce před půlnoci 2. června. Kontradmirál věřil, že se mu podaří plavbu utajit a nepřítele překvapit, ale měl smůlu. Již ráno následujícího dne hlídky na jeho lodích zahlédli periskop americké ponorky a hned na to radiostanice zachytili její vysílání. Bylo jasné, že informuje základnu. Předpolednem se na obloze objevili dva průzkumné liberátory a po dlouhou dobu svaz sledovali. Naděje na překvapení protivníka tím byla zmařena a když přišly zprávy o pohybu silného nepřátelského námořního uskupení, včetně jedné letadlové lodi nedaleko Biaku, Admirál Toyoda ve večerních hodinách 3. června operaci zrušil. Lodi s druhou obojživelnou brigádou odpluli k Sorongu, zbytek svazu se uchylil na základnu v zálivu Davao. Přitom informace o spojeneckých lodích byla zjevně nepřesná. Severně od Biaku sice se v tu dobu střídavě lídkovali dvě skupiny křižníků kontraadmirála Kračleje a Berkeje, ale žádná letadlová loď se nenacházela široko daleko. Po prvním neúspěšném pokusu dopravit nabíjak posily, Japonci opět zintenzívnili letecké útoky. Čtvrtá letecká armáda v Manadu na východním výběžku ostrova Celebes, posílená 70 letouny staženými z Marian, byla dána pod operační kontrolu kontraadmirála Itoa, který tak disponoval více než dvěma sty letadel. Mezi japonskými piloty sice nelítostně řádila malárie, ale ti, kdo byli schopni sednout do letadel, pravidelně vzlétali proti spojeneckému předmostí na Biaku a lodím nacházejícím se v okolních vodách. Jen 3. června před provedlo opět bez válného úspěchu 41 bombardérů a stíhaček nálet, při kterém Japonci ztratili 11 letounů. Kontradmiral Ito se nedal odradit a jeho letouny se nad Biakem objevovaly denně. Štáb Spojeného loďstva zatím připravil druhý pokus o posílení Kuzumého posádky. 600 vojáků bylo v Sorongu naloženo na tři torpédoborce, které před půlnocí ze 7. na 8. června vypluli pod velením kontraadmirála Sakonjua k Biak. Biaku dalšími třemi torpedoborci. 8. června ve 12 hodin 45 minut japonský svaz napadlo 10 středních bombardérů B-25 doprovázených lightingy. Bombardéry zaútočili z malé výšky, potopili torpedoborec Harusame, vážně poškodili torpedoborec Shiracuju a dalším dvěma způsobili poškození menšího rozsahu. Nicméně po zdržení způsobeném zachraňováním posádky Harusame, Sakonžu pokračoval dál k Biaku. Večer téhož dne však obdržel zprávu leteckého průzkumu, že z východu mu půli velkou rychlostí v ústrety svaz nepřátelských bojových plavidel. Šlo o skupinu britského kontradmirála Viktora Kračleje s australským těžkým křížníkem Australia, americkými lehkými křižníky Phoenix a Boyce, a 14 torpédoborci. Když ve 23 hodin 40 minut jeden ze sakonžujích torpedoborců hlásil, že má spojeneckou skupinu na dohled, japonský kontradmirál dal přednost rychlému ústupu. Z velké dálky vypálil na spojenecký svaz salvu torpéd a začal prchat na severozápad. Kručlej sice nařídil svým torpedoborcům nepřítele pronásledovat, ale s podmínkou, že pokud jej nedostihnou do 2 hodin 30 minut 9. června ráno, musí se vrátit. V tu dobu by totiž vpluli do vod, ve kterých spojenecká plavidla neoperovala a spojenecké letouny proto měly pokyn napadnout každou loď, která se tam objeví. Přestože Kračli o probíhající akci uvědomil letectvu rádiem, zdálo se mu riziko příliš vysoké. Navíc mohla na jeho lodi omylem zaútočit i vlastní ponorka. Protože do stanoveného časového limitu se nepodařilo vzdálenost od prchajících Japonců zkrátit natolik, aby mohl být zahájen boj, torpédoborce se vrátili. Druhý pokus přisunout na běh tedy neuspěl. Admirál Toyoda však nehodlal složit zbraně. 10. června nařídil, aby z prvního mobilního lodstva viceadmirála Jisaburo, Jisaburo Ozavy Tavi, v Tavitavi Tavi byla vyčleněna útočná divize viceadmirála Matomeho Ugakiho, složená ze dvou největších bitevních lodí na světě, Yamato a Musashi, lehkého křižníku Noshiro a šesti torpedoborců, která se připojí ke svazu kontradmirála Sakonjua a společně provedou dosud neúspěšnou operaci KON následujícího dne se obě uskupení setkala v kotvišti ostrova Batian v Molukách, odkud měla 15. června vyplout Biaku. Viceadmirál Ugaki byl rozhodnut tentokrát vyrodit posily za každou cenu a přitom 18. 456 mm děly bitevních lodí napadnout, rozbít spojenecká postavení na ostrově. Ale než k tomu mohlo dojít, situace se změnila od základu. 11. června stovky palubních letounů, letadlových lodí Tichomorského rodpa, lodstva napadly Saipan a Guam a příští den masové nálety pokračovaly. Velitel spojeného lodstva už nebyl na pochybách, že u Marian operuje mohutné lodstvo admirála Spruance a příležitost k rozhodujícímu námořnímu setnutí na kterou Japonci dlouho čekali, se rysovala na obzoru. Proto večer 12. června admirál Toyoda začal s přípravou k zahájení operace AGO, při níž hodlal s americkým tichomorským lodstvem s konečnou platností zúčtovat. Viceadmirál Ugakimu nařídil s bitevními loďmi Yamato a Musashi, těžkými křižníky Yoko a Haguro, lehkým křižníkem Noshiro, a pěti torpédoborci odpout do Filipínského moře a tam se připojit k hlavním silám prvního mobilního loďstva. Současně přikázal 23. letecké flotile odeslat všechny námořní letouny na základny v Palauských ostrovech blíž oblasti, ve které mělo dojít k bitvě s americkým loďstvem. Tojrové rozhodnutí zahájit operaci AGO spečetilo osud Biaku. Japonci se sice snažili dopravit tam posily lodicemi a bárkami, hlídkující spojenecká plavidla však většinu pokusů zmařila. Touto cestou se na bijak dostalo na nejvýš kolem tisíce vojáků. Velitel druhé armádní oblasti, generál Anami, už jen mohl plukovníka Kuzumeho vyzvat, aby kladl odpor tak dlouho, jak to jen bude možné plukovník rozkaz splnil do písmene. 7. června sice američané obsadili letiště Mokmer, ale Japonci, ukrytí v korálových jeskyních, dobře zamaskovaných a chráněných postaveních, na úbočích pahorků dál vedli urputný boj. Velitel 6. armády, generál poručí Krieger, nespokojený s pomalým postupem invazních vojsk, nahradil 15. června jejich velitele, generál majora Falera, generál poručíkem Eichelbergerem. I po této změně ve velení trvalo téměř celý týden, než bylo dosaženo rozhodujícího zlomu. Až 20. června byla dobyta letiště Borokoe Boroko a Sorido. Téměř měsíc se plukovník Kuzumemu dařilo zadržovat americký nápor, a bránit spojeneckým letounům ve využívání bajických letišť, což byl nezanedbatelný výkon, který oceňovali i spojenečtí velitelé. Ale po 20. červnu plukovník uznal beznadějnost své situace. V noci z 21. na 22. června ceremoniálně spálí vlajku pluku a potom už není známo, zda zahynul v boji, Anebo spáchal sebevraždu. V každém případě jeho smrt znamenala konec organizovaného odporu na Biaku. Jen izolované skupiny japonských vojáků vedly v horách záškodnickou válku až do konce roku. Na Biaku zahynulo přes 2700 Japonců a 438 Američanů. 2361 amerických vojáků bylo zraněno. Ve stejnou dobu američanům způsobila velké potíže epidemie japonské říční horečky, prudkého infekčního onemocnění, vyvolaného mikroorganismy přenášenými na člověka larvami roztoče. Vypukla na ostrovku Ovi, jižně od Biaku, a na Běku samotném postihla na 3500 vojáků. Až po nejpřísnějších hygienických a léčebných zákrocích a za maximálního úsilí zdravotnické služby se podařilo epidemii zvládnout. Generál McArthur nedopřával svým velitelům a vojskům oddechu. Již 14. června přikázal připravit plán na obsazení ostrova Noemfúr ležícího západně od Biaku, zhruba v polovině vzdálenosti mezi Biakem a pobřežím Fogelkopského poloostrova. Na tomto téměř kruhovém ostrově o průměru kolem 20 km Japonci vybudovali tři letiště. Tamiri a Kornasoren na severním pobřeží a Namber na jihovýchodní straně. Tato letiště mohla spojencům posloužit jako ideální základny podpoře útoku na blízký Fogelkop. Za den D byl určen druhý červenec a výsledek měla provést 158. plukovní bojová skupina 41. pěší divize odvelená z prostoru Vagde Sarmy. Protože strategické úvahy vyžadovaly, aby k vylodění došlo na severozápadním pobřeží ostrova u letiště Kamiry, kdy bylo nutno předpokládat sousedění nepřátelské obrany, musela být patřičná pozornost věnována předchozímu bombardování a ostřelování japonských obranných pozic. Tento úkol připadl křižníkovým skupinám kontradmirálu Gručleje Kručle, a Berkleje a 5. a 13. letecké armádě, které již byly natolik silné, že mohli k jednomu náletu vyslat až 150 bombardérů. Soustavné nálety na Noemfůr začaly 20. června a do 1. července bylo na ostrov, zejména v prostoru kolem letiště Kamery, svrženo kolem 8 800 tun pum. Velitel japonské posádky na Noemfůru, plukovník Shimizu, Měl k dispozici asi 2000 vojáků. Vzhledem k dlouhodobému hladovění způsobenému odříznutí od zásobovacích základen, sice jejich bojová morálka znatelně poklesla, ale plukovník očekává, je, že ostrov bude brzy napaden, učinil vše, co bylo v jeho omezených silách, k zorganizování účinné obrany. Na plážích umístil protinvazní překážky, včetně asi 300-300 min vyrobených z leteckých pum a kolem důležité oblasti letišť, tak jak předpokládali sponeční plánovači, sousedil své hlavní síly. Ráno 2. července se útočný svaz, rozdělený do tří skupin, přiblížil k ostrovu. 40 výsadkových člunů vezlo 7100 vojáků, pět velkých tankových člunů připlouvalo naložených tanky, traktory a buldozery. Za rozbřesku zahájila lodní děla palemnou přípravu a po jejím skončení se vydali k bře ke břehu obojživelné traktory s dvěma prapory 158. plukovní bojové skupiny, doprovázené pancéřovanými obojživelnými traktory. Zvláštní ženýní brigády, ježící se hlavněmi automatických zbraní. Poprvé v průběhu války v Tichomoří Dokázala intenzivní palební příprava rozvrátit odolnost a bojeschopnost obránců tak, že se téměř nezmohli na odpor. Před šestou hodinou odpolední již byly na břehu všechny výsadkové jednotky, téměř 500 vozidel a 2250 tun zásob. Postup, zahájený hned ráno po vylodění první vlny, rychle pokračoval a už odpoledne. Mohli ženisté začít opravovat bombardováním a oscilováním poškozenou zletovou dráhu obsazeného letiště Kamery. Velitel 158. plukovní bojové skupiny brigádní generál Edwin Petrick vstoupil na ostrov v 10 hodin 25 minut dopoledne a krátce na to, na základě informace zajatců, kteří tvrdili, že je na No, ne, fúru daleko víc japonských vojáků, než spojenci odhadovali, požádal rádiem velitelství generálporučíka Kriegera o vyslání 53. Pět, pět, pluku parašutistů umístěného v Holandii. 3. června ráno přiletěl první prapor pluku. Některé z dopravních letounů přilétaly v příliš malé výšce a ze 739 parašutistů se při seskoku 72 zranilo. Řada z nich velmi vážně. Totež se přihodilo i následujícího dne při příletu druhého praporu. Proto přepravu třetího praporu pluku zajišťovali výsadkové čluny. Ironí situace bylo, že posily nebyly vůbec nutné. Informace zajatců se ukázaly nepravdivými. Již 4. července se v rukou postupujících američanů ocitlo letiště Kornasoren a příštího dne 20 výsadkových člunů převezlo jeden prapor podél pobřeží k letišti Namber, které bylo obsazeno bez odporu. 7. července hlavní fáze neofůrské operace skončila a na dvou z obsazených letišť již přistávaly spojenecké letouny. Hned v den D začal plukovník Šimizu vystaven tlaku, kterému, kterému nebyl stočelit, stahovat svoje vojáky k zátoce na východní straně ostrova v naději, že se je odtud podaří evakuovat. To se však nestalo. A většina Japonců, ponechaných svému osudu, uprchla do hor vnitru ostrova, kde v následujících týdnech američané jejich rozptýlené skupinky postupně likvidovali. Zatímco hledali v horách, Japonci hledali v horách záchranu, se stoupili odtud, mávají se starou nizozemskou vlajkou, domorodci, kteří se tam ukryli na začátku okupace, neboť perspektiva budování japonských letiště je příliš nelákala. Japonci za tím účelem později přivezli z jávy na 3000 Indonézanů, z nich v době spojeneckého vylodění zůstalo naživu jen 403 podvýživených a k smrti vyčerpaných ubožáků. Domorodiná čelníci nyní slavnostně vyhlásili japonskému císařství válku a s nadšením pomáhali spojeneckým vojákům v honu na skrývající se Japonce. Po obsazení ostrova Noemfur zbývalo me učinit poslední krok k završení novogvinejského tažení. U útok na poloostrov Vogelkop s cílem získat letiště na pouhých 600 mil od Filipín. Zpočátku jej lákalo obsazení Sorongu, rozsáhlé japonské základny, ležící na západním konci poloostrova. Bylo však možnost určitostí předpokládat, že Japonci ji budou bránit s vynaložením všech sil. Zkušenosti z řady předchozích operací potvrdili, že daleko výhodnější je silné nepřátelské opěrné body obejít, izolovat je a k vylodění zvolit místo nepřítelem slabě obsazené a útok rozvíjet odtud. Proto generál nakonec oblast Sorongu zavrhl, stejně jako východní pobřeží poloostrova, kde se v Manokvary nacházelo velitelství japonské druhé armády generál poručíka Tešimi, a posádku tvořilo na 15 tisíc nepřátelských vojáků. Dne 23. června připula k Fondelkopskému pobřeží v prostoru vesnic Sansapor a Mar, vzdálených asi 100 kilometrů severovýchodně od Sorongu, americká ponorka a vysadila na břeh skupinu odborníků, kteří téměř celý týden celou oblast proskoumávali. Kromě důležité skutečnosti, že se tam nenecházejí Japonci, zjistili, že v těchto místech jsou pláže vhodné k provedení velké výsadkové akce a na pobřežní planině příznivé podmínky k výstavbě vzletových drah. Tím bylo rozhodnuto o místě příštího vylodění. McArthur stanovili ho datum na 30. července. Na poradě na nově zřízeném velitelství generálporučíka Kriegera v Humboldtově zátoce, konané 8. července, byla k vylodění vybrána 6. pěší divize generálmajora Franklina Sieberta. Jejíž přepravu zajistí zástupce velitele 7. výsadkového svazu kontradmirál Fechtler. Před půlnoci 27. července vyplul z Vagde a Toemu expediční svaz. 11 torpedoborců, 5 transportních torpedoborců, 19 pěchodních výsadkových člunů, 8 tankových výsadkových lodí a 4 lítkových člunů k San Saporu. Již po několik dnů bombardéry 5. letecké armády napadaly japonská letiště na Fogelkopu a 27. července 80 těžkých a středních bombardérů doprovázených čtyřmi perutěmi stíhaček, provedlo ničivý úder na letiště na blízké Halmaheře v Moluckém souostroví. Dne 30. července ráno invazní konvoj zamířil k vybraným plážím. Dva průzkumné oddíly, vyslané na pobřeží v motorových torpedových člunech, potvrdili, že nikde v blízkosti není ani stopy po nepříteli. Proto kontradmirál Fechtler po dohodě s generálmajorem Siebertem zrušili plánované bombardování a osilování pláží a jejich okolí. Do 17. hodiny 30. minuty byla celá šestá divize na břehu poblíž vesnice Mar. Všechny tankové lodi vyloženy a dokonce obsazeny i dva ostrůvky Amsterdam a Middelburg, ležící blízko pobřeží naproti Maru. Následující den výsadkové čluny převezly část invazních jednotek k Sansaporu, nacházejícímu se několik mil západněji. Na ostrovku Middelburg a Umaru byla okamžitě zahájena výstava přistávacích drah. Draha prostíhvačky na Middelburgu byla dokončena do 17. srpna a 2000 metrů dlouhá dráha prostřední bombardéry Umaru do 3. září. Japonci celé operaci nekladli prakticky žádný odpor. Vojáci 6. divize, pročesávající pobřeží na východ i na západ od Sansaporu, se setkávali jen s nepočetnými skupinami nepřátel. Z ukořistěných dokumentů zpravodajská služba zjistila, že již koncem června začala japonská druhá armáda opouštět po obsazení Biaku a Noemfuru ohrožené manokvary a stahovat se vnitrozemím na západ k Sorongu. Během 6 srpna divize v Četných Šervátkách část ustupující druhé armády zničila a zbytek, který dosáhl Sorongu, neschopen ofenzivní akce, nepředstavoval vzhledem k nepřetržitým útokům spojeneckého letectva žádné větší vážnější nebezpečí. Obsazení Sansaporu bylo tečkou za dlouhým a namáhavým novogvinejským tažením. Celé pobřeží druhého největšího ostrova na světě od Melnovy zátoky po Fogelkopský poloostrov bylo nyní pevně v rukou spojenců. V méně než 13 měsících jihozápadně tichomorské síly generála MacArthura prorazili vnější japonskou obranou linii a přiblížili se o více než 2000 kilometrů k srdci japonského impéria. Nepřátelské posádky, které zůstaly při praktikování žabých skoků izolovány v týlu, ve skutečnosti ztratili jakýkoliv vojenský význam a nemohli spojenecké válečné úsilí ohrozit. Generál McArthur o jejich osudu v srpnu 1944 napsal. Různé procesy vyčerpání a rozkladu přispějí k jejich konečné likvidaci. Kdy budou skutečně zničený, má malý nebo vůbec žádný význam, a jejich vliv jako aktivního faktoru na průběh války je zanedbatelný. Proces jejich okamžitého zničení útočními metodami by bezesporu vedl k těžkým ztrátám bez odpovídající kompenzace strategickými výhodami. Nově obsazená území byla okamžitě využita. Na Bijaku vznikla významná základna, základna těžkých bombardérů, Letiště pro střední bombardéry a stíhačky byla vybudována na Bagde, Noemfúru a San Saporu. Odtud v následujících měsících spojenecké letectvo napadalo japonská postavení na, na Seramu, Selebesu, Halmahéře, Borneu, Jávě a Palauských ostrovech v rámci přípravy velkého útoku na Filipíny. Novogvinejské tažení, probíhající pod sálajícím tropickým sluncem, za vytrvalých dešťů, v téměř neprostupné džungly a na křivolakých horských stezkách bylo obtížnou a vyčerpávající bitvou. Při zvládání mimořádných problémů vytvářených klimatem a terénem byly však získány mnohé zkušenosti, které se ukázaly neocetitelnými v průběhu příštích operací na Tichomorském válčišti. Jak MacArthur jednou prohlásil: Příroda je ve válce neutrální ale jestliže ji přemůžete a nepřítel ne, stane se vaším mocným spojencem. V, této, v, tomto tažení byly zničeny tisíce japonských letounů se zkušenými piloty a osádkami. Obrovské množství ceného válečného materiálu, zástup a munice, které Japonci nemohli nahradit. Přitom to vše bylo dosahováno s minimálními vlastními ztrátami. Celá japonská obraná struktura se otřásala v základech a to nejtěžší údery měly teprve přijít.